No, tam po ním neskákej. Leze, víš, ťapi, ťapi. Hele, tady mají domečky. Tady ještě někdo tady? A tady ještě někdo v pařezi. Houbičky. No, ale můžeme udělat postavit něco. Ještě tam seď a ty zaostřím, aby byl vidět ten čaroděj. Sýr, máslo, stavařenina. Tak pořád čedala, mami. Ale... Zase po koláči, vy. Ale koukej, co tam má. No tam má nějakou dobrotu, nějakou rezinku asi. Ne, ne. No, to je rád, vyplazuje jazyk, ale. Tati. Ale koukej. Co to tam je? No, tak koukej chalupky. Ne, to je pušťa. Tady tam, kde si můžem asi sednout. Tam si může někdo sednout. A, důka, o, kolo, odvozíčku. Jo, sedneš si tam a já ti kakou. A já si vyfotím s ním. Drnovec a holubinka, lesní skřídci. Já si s ním vyfotím. No, my jsme se asi nevešli, to asi pro děti, jenom opro skřídky. A to asi takhle velká skřížička není. Víš, tam už Karolínka taky neproleze, to je hrbička, to je tak akorát na ní ty dítky. Zkus to! Hrbička tak, no. A to je asi po mě. Je pro tebe, no. Jak jsem malá, tak si tam vejdu teda. Přesně, no. Pojď do domečku, zvu tě. Koukej. Já jsem malá, takže si tam vejdu. To je jako tvoje chalupka. To je jako tvoje chalupka a ty mě zveš na návštěvu, ne? Já to zvu na návštěvu. Stolička pro děti. Stolička pro děti, no, abyste si tam mohli postavit. Postavte se a hle, vyfotíme vás, jo? A mohli bychom se sem... No, hle. Tak budeš, jo? Když tady takhle, tak já vás vyfotím, jo? Ty jo, tohle ta hrušenka.